Dobrý den, přátelé. Je čtvrtek, 1. zářijový, 1. poprázdninový a já mám možnost vás přivítat při dalším monitoru. Doufejme, že všechny možné technické potíže jsou ty tam a další vysílání studia Kalich se obejde bez problémů. Protože je 2. září, tak mají svátek Adély, ale s nimi také Axelové a Absolonové, což jsou jména, mužská jména, daleko méně frekventovaná než jméno Adéla. Tohle ženské křestní jméno má germánský původ, jde vlastně o osamostatnělou zkráceninu německého jména Adelheid. A co znamená, jaký jeho význam? Vznešené způsoby, vznešená postava, ušlechtilá bytost. V numerologii má toto jméno přiřazeno osobní číslo 5 a znamená riziko. Má v sobě mnoho dobrých sil, přitahuje k sobě dobro a příjemné zážitky. Nositel tohoto jména je v bezpečí a nehrozí mu nic nepříjemného. Zkrátka a dobře, ty Adély se ale mají. A když jsem zmínil Absolona, který má též dnes svátek, tak toto jméno vychází z hebrejského Abšalon, což znamená otec míru. No a Axel, ten má původ řecký, ale také znamená otec míru. Dnešním oslavencům vzdejme hold a podívejme se ještě na jednu věc vztahující se k dnešnímu datu. Roku 1347 v chrámu svatého Víta v Praze korunoval arcibiskup Arnoš z Pardubic Karla IV. Českým králem a Blanku z Valois českou královnou. Byla to první česká korunovace českého krále. Tak, a teď už dnešní, tedy čtvrteční monitor vyplouvá. Nejdříve se podívejme na jednu světoznámou osobnost, ale raději dalekohledem. Přibližovat se k němu není zrovna nejlepší nápad. Když jsem si tak četl na Zvědavci článek Valentina Kasatonova Kdo jste, doktore Švábe, zařazený do skupiny témat Velký reset, Panoptikum zrůd, tak jsem si okamžitě vzpomněl na film Někdo to rád horké a na scénu, kde se setkají mafiáni na sjezdu, jehož se také zúčastní ten s přezdívkou Psídečka. A já si místo jeho ksichtu vybavil ten Švábův, německý. Psídečka byl na rozdíl od něho poctivý americký mafián. Mafiánský kmotr Bonaparte má projev, ve kterém říká: Někteří lidi říkají, že z těch svých psídeček příliš vyrost. Ale já na to, že dojde daleko. Někteří lidi říkají, že v nich dojde moc daleko. Ale já na to, že nadanýho člověka dole neudržíš. Ovšem musí se hodně učit. Například ten kravál, co stropil 14. Někdo mi jistě řekne, že je to lajdácká práce. Ale já na to, že chybovat je lidský a odpouštět je božský. Ale abys věděl, jak tě mám rád. Mládenci říkali, že máš zrovna narozeniny. Tak jsme ti upekli dortíček. No a pak přijel obří dort. Tak se radši podívejme na ten článek. Kdo jste, doktore Švábe? Cirkusový vyvolávač, který vyrostl se stříbrnou lžičkou v ústech, jehož srdce se nemá o co podělit se světem. Doktor Klaus Martin Schwab, prezident Světového ekonomického fóra, se od loňského roku stal klíčovou postavou světové politiky. V roce 2020 předložil plán Velkého resetu, který má zcela převrátit světový řád. Schwab tento plán podrobně popisuje ve své knize COVID-19 Velký reset, která vyšla v létě 2020. Schwab na toto téma navázal v knize Kapitalismus zúčastněných stran, globální ekonomika, která pracuje na pokroku, lidech a planetě, jež vyšla na začátku roku 2021.
Šváb, který se v březnu dožil 83 let, je, dá se říci, na vrcholu své slávy. Ale skandální slávy. Plán Velkého resetu totiž zahrnuje převzetí moci nad světem malou skupinou vyvolených. Zájem o životopis Klause Švába přirozeně vzrostl. Na internetu je život našeho hrdiny popsán velmi podrobně, ale z nějakého důvodu pouze od doby, kdy ukončil střední školu a v roce 1957 nastoupil na Švýcarský federální technologický institut. A co předtím? Dva nebo tři řádky, narozen 30. března 1938 v Ravensburgu, Německo. Studoval na tamním gymnáziu, které dokončil v roce 1957. O jeho rodičích, předcích, příbuzných, gymnaziálních studiích, kamarádech z dětství ani zvicích se nezmiňuje. Jakoby někdo Klausův životopis označil za tajný už za jeho života v Ravensburgu. Přirozeně se objevily různé verze. Některé z nich mají charakter senzacechtivosti. Na sociálních sítích se například objevil obrázek rodokmenu Klause Švába. Jeho otec byl Fred Schwab a matkou Marianne Schwabová, rozená Rothschildová, narozená v roce 1919. Marianiným otcem byl Louis Rothschild, ten žil v letech 1864 až 1942, bankéř z německého města Bad Homburg. Později většina materiálů o příslušnosti Klause Schwába ke klanu Rothschildů zmizela, protože autoři senzační zprávy umožnili záměnu. Fred a Marian Schwabovi skutečně byli a Marian skutečně pocházela z rodu Rothschildů, ale Klaus Schwab mezi jejich dětmi nebyl. Ukazuje se, že Fred a Marianne jsou jmenovci našeho Klause. A ještě zjistíte, proč Klaus nikdy nezmíní jméno svého rodiče. Nejkoncentrovanější informace o Klausově otci jsou shromážděny v knize Klaus Schwab a Čtvrtá říše, vydané 18. března 2021. Klausův otec se jmenoval Eugen Wilhelm Schwab. Rok narození byl 1899. Když se Klaus narodil, byl jeho otec ředitelem společnosti Escher, Wyss and Company v Ravensburgu. Eugen Schwab pracoval pro společnost jako čestný prezident až do své smrti v roce 1982. Společnost Escher, Wyss byla založena v roce 1805. Ve 20. století vyvinula jedinečné vysoce pevné materiály pro plynové turbíny, kompresory, elektrická zařízení, tepelná čerpadla a další tepelná zařízení, hydrauliku, lodě, letadla a tak dále. Nedávno byly odtajněny materiály z amerických, německých, britských a švýcarských archivů, které umožňují lépe pochopit, čím se společnost Escher, Wyss pod vedením Eugena Schwaba zabývala před druhou světovou válkou a během ní. Firma byla pod zvláštní ochranou Hitlera kvůli svému významu ve vojensko-průmyslovém komplexu Třetí říše a byl jí udělen čestný titul Vzorový národně socialistický podnik. Escher, Wyss byl, jak řečeno, moderní technologií, městotvorným podnikem Ravensburgu. Otec Klause Schwába v jistém smyslu řídil nejen firmu, ale i město. Město bylo proslulé zaváděním eugenických principů pro zabíjení neužitečných jedlíků. Ravensburg byl testovacím místem pro technologie vyvinuté institutem císaře Viléma. Ravensburg, ležící nedaleko německo-švýcarských hranic, proslul také jako tranzitní místo, odkud se na konci války do Švýcarska dostávalo zlato uloupené nacisty v různých zemích. V Hitlerově státě zaujímala firma Escher, Wyss zvláštní místo ve vojensko-průmyslovém komplexu, protože byla pověřena úkolem vytvořit jaderné zbraně. Tuto zbraň se Hitlerovi nepodařilo vytvořit, ale ve firmě Escher, Wyss byly provedeny některé vývojové práce,
které našly uplatnění v poválečném období. Po získání vyššího technického vzdělání ve Švýcarsku pracoval Klaus pod dohledem svých rodičů pro společnost Escherwis, byl pověřen fúzí německé společnosti Escherwis a švýcarské Sulzer AG. Klaus Schwab byl zodpovědný za nelegální dodávky komponentů pro výrobu jaderných zbraní společnosti Escherwis do Jihoafrické republiky. Dělal to přinejmenším do roku 1971, kdy založil Světové ekonomické fórum, tehdy pod názvem Evropské manažerské fórum. OSN zakázala dodávky materiálu a komponentů pro výrobu jaderných zbraní. Není pochyb o tom, že se Klaus Schwab podílel na pašování komponentů jaderných zbraní do Jihoafrické republiky, ale trestu unikl. Proto se bojí byť jen zmínit jméno svého otce. Co se týče matky Klause Schwaba, o té se donedávna vůbec nemluvilo. V roce 2021 Klaus Schwab překvapivě poprvé veřejně uvedl jména svých rodičů. Schwabova kniha Stakeholder Capitalism obsahuje věnování jeho rodičů. Mým rodičům Eugenu Wilhelmu Schwabovi a Erice Eprechtové, kteří mě na vlastní kůži naučili, jakou hodnotu má vzdělání, spolupráce a princip stakeholderů. Je uvedeno nejen jméno mého otce, ale i mé matky, Erika Eprechtová. Ale je to nestydatá lež. Erika Eprechtová je nevlastní matkou Klause Schwaba. Jeho pokrevní matkou je Emma Gisela Takelius Schwabová, rozená Kilianová, první manželka Eugena Wilhelma Schwaba. Byla 100% židovka. Brzy po Klausově narození se v Německu zhoršilo pronásledování židů a jeho matka byla nucena uprchnout ze země. 9. prosince 1938 Emma Schwabová emigrovala do Spojených států pod jménem Gisela Schwabová a zanechala zde malého syna Klause. Její osud není znám. Otec se brzy znovu oženil. Jeho ženou byla Erika Eprechtová, jejíž jméno uvádí Klaus Schwab ve své knize. Klausova nevlastní matka, jak poznamenává autor knihy Klaus Schwab a Čtvrtá říše, byla statná árijka, přijatelná pro nacisty. O rozvodu s Emou ani o novém sňatku s Erikou však nebyly nalezeny žádné záznamy. Možná, že Erika Eprechtová nebyla tak docela zákonnou macechou budoucího prezidenta Světového ekonomického fóra. Klaus Schwab, který byl v raném dětství vychováván jako národní socialista, zatajil, kdo byla jeho matka. Už v mládí se náš Schwab vžil do své role jako 100% áriec. Jeho otec se mu snažil předat árijského ducha. Po Emině útěku si Eugen Schwab nejspíš oddechl. Zasahovala by do jeho kariéry ve Třetí říši. Klaus Schwab má staršího bratra, který se narodil Eugenu a Emě Schwabovým v roce 1927. Jmenuje se Hans Schwab. Na rozdíl od Klause se vždy považoval za plnohodnotného žida. Židovství není definováno otcem, ale matkou. Matku nezapřel, ale s otcem také udržoval kontakt. V Brazílii byla založena společnost, která se stala součástí Escherwis a Hans ji řídil. Klaus Schwab se v jednu chvíli nechal slyšet, že Eugen a Erika Eprechtovi navštívili Brazílii v roce 1960. Autor knihy Klaus Schwab a Čtvrtá říše píše: Klaus Schwab se téměř nikdy neusmívá. Teď už víme proč. Ví, že je podvodník, cirkusový podvodník, který vyrostl se stříbrnou lžičkou v ústech a jehož srdce se nemá o co podělit se světem. Takový člověk se hodí těm, kdo plánují velký reset. Ne, není to Rothschild. Je však nepochybně Rothschildovým agentem a chráněncem. Píšu o tom ve své knize
Reading Schwab, inkluzivní kapitalismus a velký reset. Otevřené spiknutí proti lidstvu. V rodné zemi toho vejlupka, o kterém byla před chvílí řeč, zůstaneme. Ač to zní neuvěřitelně, tak prý Bádensko-Württembersko zvažuje, že v případě dalšího zhoršování epidemické situace vyhlásí lockdown pouze pro lidi, kteří nemají očkování proti COVID-19. Ve vydání deníku Bild to uvedl vicepremiér této německé spolkové země Thomas Straubel. Ministerstvo sociálních věcí Bádenska-Württemberska, kde vládnou společně zelení s křesťanskými demokraty, tedy CDU, navrhuje omezit možnost kontaktů pro neočkované dospělé a zakázat vstup do restaurací či na koncerty bez ohledu na to, zda se dotyčný prokáže negativním testem na koronavirus. Nebudu v tom pokračovat, nebudu to dál rozebírat, abych se náhodou nedotkl jemnocitu svědků covidových, a proto si jen dovolím poznamenat, že by mě zajímalo, kdy konečně Němci vyhlásí lockdown svojí vládě a jestli se na to zmůžou dřív, než pošle celé Německo do pekel. Docela by mě zajímalo, jak budou ti občané druhé kategorie označeni, aby bylo na první pohled jasné, na koho se ten lockdown stahuje a který tábor bude znovu otevřen. Dachau, Bergen-Belsen či nějaký jiný. Zkušeností mají Němci na rozdávání. A co u nás? Moc bych to nepodceňoval, protože ti naši progermánští slouhové, pokud dostanou ve volbách dostatek hlasů, začnou okamžitě s týmž. Nyní vám pustím nahrávku, která se objevila na portálu Otevři svou mysl a je převzata z redvoicemedia.com a pořadu Live RVM Steva Peterse s Deanne Lorénovou, spisovatelkou a mimo jiné také republikánskou kandidátkou do dolní komory Kongresu Spojených států v minulých volbách. To video se objevilo na internetových stránkách zmíněného portálu už 27. srpna, ovšem díky technickým potížím, které v nedávné době studio Kalich provázely, je mohu zařadit do vysílání až dnes. Avšak myslím si, že za seznámení se s touto reportáží není na škodu i s určitým časovým odstupem. Tato nahrávka je opatřena českým překladem, bohužel není nijak kvalitní, ale vzhledem k obsahu si myslím, že za pozornost stojí. Současně je na těchto stránkách uveden originál bez překladu a přepis mluveného slova, který bych mohl přečíst. Považuji ovšem za daleko rozumnější vám předložit originál, byť i kvalita, jak jsem již řekl, není zrovna nejlepší. A teď k obsahu. Můžeme jej uvést slovy. V Austrálii, v Novém Jižním Walesu, nahnali 24 000 dětí na stadion, kde je hromadně naočkovali bez přítomnosti rodičů, kterým zabraňují vstoupit. Podle neoficiální zprávy dvě děti zemřely. Zní to naprosto neuvěřitelně, ale co dnes nezní neuvěřitelně? Tak teď Live RVM, Steve Peters a Deanne Lorraine. Shots Fired je segment, který zde vidíte každý den s krásnou a velmi inteligentní Deanne Lorrainovou. Je autorkou bestselleru Získejme zpět Ameriku. Včera jsme mluvili o Austrálii, jak je ztracená. Jak je v podstatě prototypem pro nový světový řád. Drakonické lockdowny, dekontaminační stany, policie špehuje lidi a hledá je u nich doma, sousedi na sebe donáší. Je to naprosto šílené, co se děje.
Jak jsme ten segment natáčeli, dostávali jsme informace o tom, že 24 000 dětí bylo údajně nahnáno na stadion a tam naočkováno. Nemluvili jsme o tom včera, protože to byla šokující zpráva, kterou jsme museli nejdříve ověřit. A dnes nám tu řeknete, že jste tu informaci ověřila a že je vskutku pravdivá. Povídejte. Ano, je to naprosto pravdivé. Mají systém, kdy posílají tisíce, desetitisíce studentů, dětí ve školním věku do arén, kde je hromadně naočkují. Ale jeden háček je v tom, že se chtějí ujistit, aby tam s nimi nebyly rodiče, jak jejich děti hromadně očkují. Takže tam děti nahání a ujišťují se, aby tam rodiče s nimi nemohli být. Pustíme si tohle video, abychom to slyšeli přímo z první ruky. Chci zdůraznit matkám a otcům, že o vaše děti bude uvnitř dobře postaráno. Budeme tam mít sestřičky, mladé policisty z různých oddělení, kteří je tam budou navádět. Uvnitř stadionu o ně bude výborně postaráno. Věřte mi, velmi dobře postaráno, takže můžete být v klidu. Další týden naočkujeme 24 000 studentů. Podrobnosti se dozvíte tento týden a věřte, že příležitost tam je. Vážně ji musíte popadnout oběma rukama. Naši olympionici by vám řekli, že musíte chytnout příležitost za pačesy. A tohle je příležitost, tak ji nepromeškejte. No, tohle je úžasná příležitost, jen se zeptejte olympioniků. Jo, stačí tu příležitost vzít za pačasy. Mluví o tom jako o panu Vaňkovi v čokoládovně, který jen tak rozdává zlaté lístky a vy jen musíte využít té příležitosti. Je to zlatá příležitost. Je to děsivé, když říkají, že o vaše děti bude dobře postaráno. Pokud je to tak bezpečné a neděje se tam nic podlého, proč tam nedovolí vstup rodičům, aby se postarali o své děti? Přeplnění, infrastruktura by nezvládla tolik lidí. Kromě toho nechcete dát tolik neočkovaných lidí na jedno místo. Víme, že ta smrtící epidemie by postihla celou vaši rodinu a všichni byste zemřeli. Včera pozdě v noci jsem mluvil s člověkem z Austrálie. V Austrálii bylo, myslím, brzy ráno. Nevím přesně, kolik bylo, jaký čas to byl pro něj, podle mě 6 ráno. On 41 let sloužil v australské armádě. Má fotografie, které mi pošle. Nevím, jestli už je poslal. Ale osobně mi potvrdil, že tohle je jeho zpráva, kterou jsem tedy nemohl ověřit, ale on řekl, že z těch 24 000 původních dětí, které byly nahnány podle toho člověka na stadion bez přítomnosti rodičů a byly naočkovány touto látkou, je nyní potvrzeno, že 2 z těch dětí už zemřely. Takže už 2 děti zemřely po této injekci na stadionu, kde byly nahnány a ujištěny, že vše bude v pořádku. Páni, tohle je srdcervoucí, ale také bohužel nepřekvapující, protože tohle je důvod, proč nechtějí, aby lidé navštěvovali staré lidi nebo kohokoliv v nemocnici, který dostal covid nebo i potenciálně umírá, protože nechtějí žádné svědky. Je pro ně snadné, aby neměli svědky. Samozřejmě, že na stadionu nechtějí rodiče, protože nechtějí, aby viděli, jak ostatní děti potenciálně omdlévají, umírají nebo dostávají symptomy. Nechtějí, aby to viděli. Chtějí to před veřejností co nejvíce skrýt a pak mohou manipulovat a říkat, že vše, co dělají, je bezpečné a že všechny děti vychází šťastné. Víme, že to tak není, ale tohle jsou děti, které mají míru zotavení 99,98%, i když dostanou covid, což je vzácné. U nich se projeví jen jako nachlazení nebo chřipka. A to bez léčby. Zjišťujeme, že tohle očkování je velmi nebezpečné. A také už se prokázalo, že je v mnoha případech smrtelné. Ale i v absenci ostatní léčby, jako je ivermektin, hydroxychloroquine, nebo Zinek, pan Zelenko protokol, bez jakékoliv léčby. 99,98% dětí se zotaví z této nemoci jen díky své přirozené imunitě, kterou dostali od Boha. Jejich imunita se o to postará. Ano. A také dostávám zprávy, že studenti sdílí na TikToku a ostatních sítích, že když vstoupí na tento stadion, cítí se docela vyděšeni, protože jsou tam tyto obří monitory, něco jako z roku 1948.
Tyto velké televizní obrazovky, kde premiér nového Jižního Walesu Gladys Berejiklian sdílí takový dystopický vzkaz, říká: ano, je to skvělé dát si tuto vakcínu, jste součástí řešení pandemie, a šíří tam propagandu o vakcíně. Je to skoro jako vymývání mozku. Spousta studentů naštěstí sdílí fotky z těchto velkých obrazovek. A také toho, jak tam děti stojí s dvoumetrovými rozestupy a říká se jim, jak je vakcína skvělá a co dělají. Takže už jen být na tomto stadionu jim přijde dost děsivé a dystopické. A ani bych se nedivila, pokud tam probíhá takové vymývání mozku, že když budou mít nepříznivé vedlejší účinky, nebudou je chtít hlásit, protože si budou myslet, že to je skvělé, že vakcína je bezpečná. Ano, nechtějí z toho vinit očkování, možná ze strachu ze zatčení, stíhání nebo zabití. Nejsou tam žádní rodiče. A jak jste řekla, tohle má zabránit lidem, aby měli důkazy o špatném zacházení. Proto tam nedovolují vstup rodičům, což se velmi podobá tomu, co se děje tady v USA s COVID pacienty, jak jste naznačila. V Daytoně je 39-letý syn ženy, se kterou jsem mluvil, a je s ním velmi špatně zacházeno. Odepírají mu léčbu ivermektinem, odepírají mu dodatečné dávky vitamínu C, odepírají mu léčebný protokol se zinkem. Jsou to léčby, které rodina požaduje, ale protože je na jibce, protože je na COVID oddělení, jeho manželka a matka ho nemohou navštívit. S lítostí říkám, že prognóza tohoto 39-letého jinak zdravého majitele firmy, který chodí do posilovny a nemá žádná jiná onemocnění, je ta, že to nejspíše nepřežije. To je fakt. Budu překvapen, pokud to přežije, a modlím se, aby to přežil. Pochopitelně si nepřeji, aby zemřel. Ale prognóza nevypadá dobře. Totéž jsme viděli u mnoha lidí, kteří tohle zažívají. Ne, vy dovnitř nemůžete, my ho dáme na ventilátor. Zaplavíme jeho systém remdesivirem, o kterém nyní víme, že tyto lidi zabijí. Ale tohle je protokol, který prochází těmito zařízeními umělé inteligence do systému s názvem EPIC. Tento systém EPIC, který je ovládán umělou inteligencí, říká lékařům, sestřičkám a asistentům lékařů, co musí udělat. A to i nízkokvalifikovaným sestrám. Jaký protokol musí podávat, neřídí se ničím jiným. Pokud ano, tak budou mít problém s nemocnicí a budou vyhozeni. Takže lékaři nedělají rozhodnutí. Administrátoři dělají rozhodnutí na základě umělé inteligence skrze systém s názvem EPIC. Ověřte si fakta a pak se k tomu vraťme. Ano, víte, momentálně mě frustruje, že když máte pocit, že jste trochu nemocný, tak na co vlastně chodit do nemocnice? Už vlastně přes rok a půl víme, co nemocnice dělají. Bohužel jsou to stroje na zabíjení. Oni vám nedají správnou léčbu. Víme, co udělají. Pokud vás vůbec budou léčit, dají vás na ventilátor. Dají vám nesprávnou léčbu. A bohužel nejspíše zemřete, i když jste normálně zdravý člověk. Doma se můžete zotavit. Existují i přírodní léčby, takže má vůbec smysl chodit do nemocnice? Tyto nemocnice jsou vraždící kulty. A poslední poznámka. Mluvil jsem s jednou velmi uznávanou lékařkou, která mi řekla, že když je v oddělení v těchto nemocnicích s vědomím toho, co ví, je velmi upřímná a odvážná, ale nebudu jí jmenovat, protože nevím, jestli chce být spojována s tímto prohlášením. A ta mi řekla, že tam doslova zachraňuje pacienty před ostatními lékaři, kteří je zabíjí. Má spoustu práce jen s tím, aby zamezila těmto lékařům zabít COVID pacienty s protokolem zahrnujícím remdesivir a ventilátor, který je jim navrhován tímto systémem umělé inteligence s názvem EPIC. Neuvěřitelné. Děkuji, že jste potvrdila tu tragédii v Austrálii. Vím, že jste tomu věnovala spoustu času. Modlíme se za Australany, naše bratry a sestry u protinožců. Tak to byla Diana Lorraine. Kupte si její knihu Získejme zpět Ameriku a nezapomeňte, že je tu každý den v pořadu Shots Fired. A my pokračujeme za minutu. Má cenu k tomu ještě něco dodávat? Nějak se u nás v poslední době zarytě mlčí o tom, co se děje na Slovensku. Tak jsem se podíval na slovenský magazín 1. Na něm se skví článek. Na proteste v Bratislave policia použila varovné výstřely. Na městě jsou zranění. Video, kterým je tento článek doplněn, vám nesprostředkuji, budete si jej muset vyhledat sami. A Slováci, kteří mě teď budou poslouchat, mi mou chabou slovenčinu jistě odpustí. Po ukončení protestu LSNS proti vláde a zákonom, které mají zvýhodňovat očkovaných,
kterého sa zúčastnilo zhruba 8 tisíc ľudí, sa niektoré skupiny rozhodli na vlastné aktivity. Stovka až tisícka ľudí sa rozhodla blokovať cesty v Bratislave, kde došlo medzi protestujúcimi a políciou ku konfliktom. Policajti museli použiť slzný plyn, obušky či varovné výstrely, informuje televízia Markíza. Na sociálnych sieťach sa objavili ranení účastníci. Čím boli zasiahnutí, nie je známe. Polícia používá farebné projektily na označovanie si agresívnych protestujúcich v dave. Na miesto boli privolané aj sanitky. Či je niekto vážnejšie zranený, nie je známe. Ľudia skandovali proti policajtom heslá ako gestapo či chránite fašistickú vládu. Zase na mě odněkud vyskočila moudra Seznam zpráv té filiálky a Bčka pro bruselské hlásné trouby České televize. Ta moudra trousí bývalý ředitel komerční banky, ekonom a investor Radovan Vávra. Je poněkud zarážející, že v téhle zemi je fundovaný ekonom jen a pouze bankéř. A jen tak mimochodem, to je ten, který někdy začátkem dubna stál před kamerou těchto Seznam zpráv a vykládal, že přišel z reality a tudíž, že ví a zná a že by každý, kdo jde do důchodu, měl odcházet z 20 miliony na investičním účtu. Inu je to moudrý muž. Ten rozhovor s ním uvozují obří písmena titulku. Zlevnění před Vánoci nečekejte. V lednu ale přijde zlom, předpovídá ekonom. V řádcích článku, který předchází samotnému rozhovoru, se píše: Česko má za sebou rok a půl s koronavirem a před sebou obavu, co přinese podzim, a to nejen z hlediska pandemie. Zavřené služby, omezené podniky i průmysl i další restrikce se začínají podepisovat na cenách potravin, v kosmetických salonech a dalších službách na zdražování materiálu a s tím i bytů a hypoték. A připlácí si i motoristé za auta i za pohonné hmoty. Spotřebitelské ceny podle dat ČSU v červenci meziročně stouply o 3,4%, což bylo nejvíce od loňského prvního prázdninového měsíce. Jak vysoko ceny ještě vyletí a jak dlouho s nimi budeme žít? No a pak už jede ten rozhovor. Nebudu vás unavovat těmi rádoby chytrými keci, ale za pozornost stojí otázka geniální moderatizátorky Seznam zpráv jakési Markéty Bidermanové zhruba ze 6. minuty. Přispělo ke zdražování zvyšování penzí? A ten Vávra říká, naprosto jednoznačně, do inflace vstupují položky, jako jsou nákupní košíky. Těmi definitivně protekla velká část státní pomoci, což můžeme vidět na maloobchodním obratu. Když někomu dáte peníze navíc, se kterými nepočítal, je pravděpodobné, že peníze skončí v nákupním košíku, který se do inflace počítá ze 100%. Tady je na místě otázka, o co té slepici jde? Zase přiživit nenávist vůči seniorům u těch, kteří společnosti nepřinesli a nepřinesou nic, přičemž ti dnešní seniori celý život pracovali a něco vybudovali, na rozdíl od těch, kteří proti nim dnes vedou kampaň. Vlastně se ani té kampani moc nedivím. Ti seniori jsou jejich černé svědomí a ten bankster radostně předvádí svou duševní nedostatečnost. Navíc se ta moudrá pipka nějak zapomněla zeptat, jak se na inflaci podepisuje financování naprosto neužitečných a na systému parazitujících neziskovek či takové nehoráznosti, jako je zvýšení poslaneckých platů. A pokud byste chtěli vědět, kde na ta svá moudra chodí, tak je studovaná. Absolvovala německá a rakouská studia a mediální studia na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlové. A jsme doma v
tento okamžik je to každému jasné. Tak co dál? Mám před sebou článek Aleše Kulhánka z Mixu 24. Už jen titulek je výmluvný. Úředníci se hádají kvůli lidem, kteří už 30 let nepracují a pobírají dávky. Nemluvte o nich, je to trestný čin. Velký rozruch minulý týden způsobila odhalení, jakým způsobem vlastně někteří lidé pobírají nejrůznější dávky a dlouhodobě odmítají jakoukoliv práci. Tyto informace přinesla Ivana Šťastná, vedoucí odboru sociálních věcí magistrátu města Ústí nad Labem. Ta je ze své pozice velmi dobře vidí, jakým způsobem jsou dávky využívány a není spokojena s tím, jak je sociální politika v této zemi nastavena. Šťastná tvrdí, že hraje do karet těm, kdo desítky let nepracují, zatímco třeba matky samoživitelky mají v těžké životní situaci problém nějakou podporu dostat. Ne každý to však vidí jako Ivana Šťastná z Ústí nad Labem a její hodnocení situace prudce odsoudil referent sociální práce na Praze 10 Pavel Veleman, který k tomu napsal text pro Britské listy. Jsem dlouhodobě v naprostém šoku při sledování veřejného vystupování vedoucí odboru sociálních věcí magistrátu města Ústí nad Labem, paní Ing. Ivany Šťastné, která dlouhodobě šíří až nenávist mezi klienty a většinovou společností, píše ve svém článku Pavel Veleman a naráží na to, že Šťastná své výroky už několik let opakuje, když se snaží apelovat na politiky i veřejnost. Podle ní by lidé měli vědět, jakým způsobem se nakládá s prostředky, jež jsou vybírány pomocí daní. Šíření laciné nenávisti a stavění proti sobě skupiny méně deklasovaných a více deklasovaných je skutečně výsměch moderní praxe sociální politiky na místní úrovni a zejména naprosté nepochopení oboru sociální práce, kde takzvaná kritická sociální práce v plné intenzitě a komplexnosti již nyní ukazuje systémové, společenské problémy, které tyto občany vedou do neřešitelné situace, píše Veleman. Je však otázkou, zda sociální pracovník pochopil skutečné záměry Ivany Šťastné. Ta žádným způsobem nekritizuje lidi, kteří se dostali do problémů a stát jim v takové situaci musí pomoct. Ve svých výrocích naráží na lidi, kteří se cíleně vyhýbají práci, a to v podstatě celý život. Pro zjednodušení a dramatické nasvícení situace využila Šťastná i kontroverzní žebříček, který pravidelně sestavuje. Jde o top 25 lidí, kteří v okrese Ústí nad Labem nepracují delší dobu. Rekordman to brzy dotáhne na 30 let, kdy se nedotkl práce. Jako člověku, který 16 let pracuje v terénu s těmito klienty, je mi neskutečně smutno, když čtu tyto opravdu nepravdivé a hrubě zkreslující a hlavně zjednodušující a xenofobním politikům vyhovující články, které napomáhají ke stále více rozdělené společnosti, kde si občané vybíjejí svůj tekutý hněv a svoji frustraci na sociálně deklasovaných. Komentuje to Pavel Veleman, podle kterého není přijatelné, aby Ivana Šťastná psala rasistické články. Dle sociálního pracovníka jde o trestný čin. No to ať mi teda někdo vysvětlí, co je rasistického na tom, když se nahlas řekne, že někdo pomalu 30 let nepracuje a žije ze sociálních dávek. Kde ten pražský Veleman bere tu drzost v této souvislosti vykládat něco o xenofobii, hrubém zkreslování a zjednodušování, když řeknu, že se někdo nedotkl celá desetiletí práce a ještě nádavkem tvrdit, že se jedná o trestný čin. Ale co se divím, je z Prahy. Já, na rozdíl od něj, považuji za trestný čin takové jednání, které tuhle příživu kryje. Raději se ani neptejte,
co si o takovém individu pracujícím na sociálce myslím. A teď z jiného soudku. Říká vám něco Den svobodné mobility 2021? Ne. Défense nám řekne něco bližšího. Vážení čtenáři a příznivci motorismu, nadešel čas opět oslavit komunistický svátek zvaný Evropský týden mobility. Oslavíme ho po svém, tedy praktikováním mobility. Zveme vás na letošní Den svobodné mobility. Ten se uskuteční v sobotu 18. září 2021 v 16 hodin v okolí Prahy. Pro toho, kdo neví, Den svobodné mobility je toho času jediná možnost setkání čtenářů a autorů tohoto webu a je to společný výlet uskutečněný pomocí vozidel. Ohledně těch nejsou kladeny žádné omezující podmínky, kromě jediné, a to sice, že vozidlo musí mít prokazatelně výfuk na splodiny, protože chceme, aby květiny měly co jíst. To nevylučuje elektromobily, ty mají také výfuk, jen není spojený s vozidlem a říká se mu komín. Řada z přítomných vozidel byla na webu předtím recenzována, navíc se mnohdy jedná o interesantní stroje a okukování a obdivování nejrůznějších vozidel bývá neoddělitelnou součástí Dne mobility. Obvyklý průběh Dne svobodné mobility je ten, že vozidla účastníků nejprve výletují po stanovené trase a pak se někde sejdeme, abychom mohli socializovat. Žádná část není povinná, takže pokud někomu vozidlo neumožňuje projet celou trasu, ten se může kdekoliv připojit nebo odpojit. Sice občas dojde k jízdě v koloně, ale není to povinné jako u cyklojízd a kdo si chce výlet užít sám ve svém autě v nejpůvodnějším duchu individuální motorové dopravy, ten pochopitelně může. My nikoho k ničemu nenutíme, na rozdíl od cyklojízd, které pořádá cyklistický taliban zvaný automat. V průběhu plánování se také vyskytl návrh, že bychom mohli navést Den mobility do míst, kde zrovna bude provádět leštění sedlových tyčí hnutí taliban, protože ty svoje ohavnosti budou pořádat týžden a nikoli daleko od nás a při této příležitosti poskytnout jim a jejich zadnicím feedback. To jsem zamítl. Proč? Protože nám za to tahle banda uhrovitých, frustrovaných zoufalců nestojí. Otazník visí nad návštěvou hospody, protože nevíme, jaká opatření proti šíření tohoto strašného viru vylosuje vláda z klobouku v době konání výletu. Z téhož důvodu je zatěžko odhadnout hospodskou kapacitu, kterou budeme potřebovat, protože je možné, že vláda nastaví nějaké omezující podmínky, například, že do hospody smí jen očkovaný černý homosexuál, kterému je 90 a má covid pas podepsaný od obou rodičů. Proto navrhuji letos výpravu do hospody uspořádat ad hoc, bez předchozí rezervace. Letošní Den svobodné mobility bude již 10. v pořadí. Začali jsme s tím v roce 2010. 10. Den mobility měl tedy vyjít na loňský podzim, ale tehdy jsme Den mobility vynechali, protože se tehdy šílelo z covidu. Letos to zatím nevypadá, že by se církev svatého covidu zvetila natolik, že by zakázala setkávání osob. Nicméně předpokládáme, že když se budou konat cyklojízdy a sousedské slavnosti, které organizuje cyklistický taliban s názvem automat a můžou se přitom ládovat těmi jejich biosračkami, takže my můžeme taky. Den svobodné mobility budeme směřovat do okolí Prahy. Zatím je ve hře dvojice lokalit jihozápadně a severozápadně od Prahy, protože se výletu účastní kolem stovky vozidel. Snažíme se najít takovou trasu, která nebude obtěžovat jiné účastníky silničního provozu, což nebývá právě snadné. Typická délka trvání výletu je 2 hodiny, přičemž hodina padne na samotnou jízdu a hodina na různé vedlejší aktivity. Uvítám i nejrůznější návrhy a tipy,
protože definitivní podoba tras vznikne v nadcházejícím týdnu mezi 1. a 4. zářím a podobu výletu je možné do značné míry ovlivnit. Přesnou trasu výletu zveřejníme týden před akcí, každopádně se pokusíme o to, aby byla vizuálně i řidičsky zajímavá. Těším se na viděnou s vámi. Udělejme si radost a sejdeme se také jinde než na webu a v diskuzích. No a já za sebe mohu říci, že to budu sledovat a pokud se nevyskytne něco vis major, tak se zúčastním. Co vy? Před chvílí jsem mluvil o dnu svobodné mobility, tak zůstaneme u tématu a já ještě přidám vyjádření šéfa Škody Auto Tomase Schäffera. Emisní norma Euro 7 bude znamenat konec levných aut. Řekl to v rozhovoru pro britský magazín Auto Express, přičemž se vyjádřil nezvykle kriticky ke klimatické politice Evropské unie, která dle něj zabíjí auta, jako je například Škoda Fabia. Ten článek zpracoval Rudolf Hruboň pro Národní noviny. Schäffer v rozhovoru s kolegy z Auto Expressu ostře varuje před současnými snahami Evropské unie zavádět emisní normu Euro 7 v momentě, kdy se beztak snaží o nařízení elektrických aut s naoko nulovými emisemi. Schäffer říká, že pokud bude norma Euro 7 schválena v její zamýšlené podobě a uvedena v platnost někdy okolo roku 2025, bude to znamenat úplný konec aut s cenou pod 20 000 euro, což je asi 511 000 korun. A paradoxně i nůž dozad snahám o rozmach elektromobility. Pokud Euro 7 přijde v podobě, v jaké všichni říkají, že přijde, zdraží to auta jako Fabia o 5 000 eur, což je asi 128 000 korun. Dopad na menší auta bude proporcionálně mnohem intenzivnější než na větší modely. Je to šílené, doslova řekl Schäffer. Jinými slovy, aby auta obstála před novými emisními pravidly, budou je muset výrobci osadit tak drahými antiemisními systémy, že už to v případě vozů s cenou pod 500 000 korun vůbec nebude ekonomicky ospravedlnitelné. EU chce tímto krokem zvýhodnit elektrická auta, která se sice nestanou levnějšími, ale jejich spalovací konkurence se stane uměle dražší. Schäffer říká, že ani to fungovat nebude a paradoxně to rozmach elektromobilů zpomalí. Automobilky budou muset na jednu stranu mohutně investovat do vozů se spalovacími motory, aby je protáhly emisními testy a nabídly podstatné části zákazníků to jediné, co si budou schopni či ochotni koupit. A současně by měli cpát peníze do elektromobility. To se podle Schäffera nestane. Takže přijít z Euro 7 na cestě k úplné elektrifikaci na konci dekády je směšné, protože musíme utratit hodně peněz, abychom se dostali na tento stupínek, které bychom jinak mohli investovat do elektromobility. To jen poškodí celý přechod, říká Schäffer. Evropská unie by si tak měla rozmyslet, co vlastně chce, pokud touží po rychlém nástupu elektromobility s nějakým Euro 7, si ani nemusí dělat hlavu a může nechat dožít auta pod bičem současné, bez tak extrémně přísné regulace šestkové úrovně. EU ale podle všeho nepřemýšlí a tak si ani nemůže nic rozmyslet, natož něco kloudného vymyslet. Z elektromobility se bohužel stalo spíše náboženství a slepá víra v cokoliv lidstvu ještě nikdy nepřinesla nic dobrého. Teď už se blížíme do finále. Světová zdravotnická organizace WHO začala zkoumat novou variantu koronaviru, která se šíří především v Kolumbii a Ekvádoru. Uvedly to kolumbijské úřady a sama organizace OSN.
V souladu s novými pravidly, podle kterých jsou mutace nazývány písmeny řecké abecedy, dostala nová varianta název Mí. Podle WHO představuje Mí rostoucí nebezpečí pro světové dění. Já to věděl. Už před časem jsem projevil obavu, že ta řecká abeceda nebude stačit, když začalo být jasné, že ta super smrtelná delta přestala zabírat. Tak si konečně přiznejme, že teď přišla ta správná doba. Tohle je jeden z mnoha definitivních konců. Okamžitě zavřít papírnictví, obuv a kadeřnictví a mrazáky do ulic. Ale raději si zajděte, samozřejmě z preventivních důvodů, dát třetí dávku šmakulády. Už vidím, jak se davy s rozářenýma očima řítí do očkovacích center v obchoďácích a na veřejných záchodcích, nechat se znovu opíchat novou, lepší a výkonnější vakcínou, která je nepochybně na cestě. Teď je to Mí. Já Blouk si vždycky myslel, že po deltě je na řadě epsilon a pak zeta, ale ne, je to Mí. Snad proto, aby v tom byl větší pořádek. Nebo nové výzkumy zjistily, že je to jinak a lidstvo žilo celá staletí v bludu. Ale ať je to, jak je to, stejně si myslím, že Mí je až 12. písmeno v řecké abecedě, ale netřeba z toho dělat vědu, řeckých písmen je ještě plno a až dojdou, můžeme zkusit jejich kombinaci něco na způsob SPZ-ek. A nebo my mohli zkusit runy, a což teprve čínské znaky. A počkejte, až vyleze na veřejnost Fléger se svýma číčama, tak tady bude varianta mňau. Ale dost možná, že se objeví mutace psí, ale ta na člověka nejde. Nakonec, proč by se další varianty, mutace a kmeny nemohly objevovat? Vždyť na obou ramenech je pro popichování místa dost a dost. Ovšem musím vůdce světa prostřednictvím WHO veřejně pokárat, protože je naprostou nezodpovědností, že tahle úplně nová varianta byla poprvé zachycena v Kolumbii v lednu a my se to dozvídáme až nyní. Je také možné, že nám z nějakého, mně zatím neznámého, ale zcela jistě bohulibého důvodu utajili těch 7 mutací mezi deltou a Mí, což je na druhou stranu velice odpovědné, neb by se to rozkřiklo a pak by byl nedostatek vakcín, ovšem záporné na tom je, že takhle dosáhnou 120% proočkovanosti v delším časovém horizontu. Teď mě tak napadá, kdy pak bude Ludolfovo číslo a na kolik desetinných míst? Jo, a kdyby náhodou už žádná varianta nebyla, tak se přece dá uvařit další, že? A až se ta Mí spáří se všemi těmi variantami přední, alhostejno jestli z Číny, Jižní Afriky, Brazílie, Velké Británie či Marsu, bude potřeba vakcinace formou půllitrových infuzí. A až dosáhneme dostatečné proočkovanosti, tak na očkovaných lidech vyrostou růžovoučké a bledě modroučké kytičky a na neočkovaných odmítačích bodláky. Tak jen závěrem. Včera začal školní rok. Vánoce se blíží, tak je nutná dělostřelecká příprava na předvánoční ofenzívu proti zbytkům občanských svobod. Tak nevím, byl to nekorektní fejeton? A vždyť je to jedno, klidně si mě kritizujte. Kdybyste někde v podvědomí náhodou slyšeli lodní sirény, tak se nelekejte. Monitor se blíží k přístavu, ale dřív než zakotvíme, tak tu mám ještě jednu věc. V jednom z předchozích monitorů jsem si postěžoval, že nějak nejsem schopen se dopočítat, kolik že je dnes vůbec pohlaví, protože se to mění ze dne na den a každý ten den přibývají další a další. Jeden z posluchačů byl tak laskavý, a já mu za to děkuji, že mi zaslal video pořízené v německém Bundestagu. Považuji je za tolik zajímavé, že jsem ho převedl do audia a mohu vás s ním teď seznámit. Dnes je to poslední, leč velice úderný příspěvek
a doufám, že informace, které se za okamžik k vám dostanou, budou mít pro vás význam, neb vám rozšíří rozhledy. Přeji příjemný poslech. Drahý pane prezidente, dámy a pánové, drazí gejové, drahé lesbičky, drazí androgynové, drazí bigenderové, drazí ze žen na muže a ctění z mužů na ženy, drazí genderově proměnliví, drazí genderoví klérové, drazí intersexuálové, drazí ani tak, ani tak, drazí neutrálové, drazí nebinární, drazí pangenderové, drazí muži trans a chlapi trans, drahé ženy trans a dámy trans, drazí lidé trans, drazí striktně trans, drazí spíše ženy trans a spíše dámy trans, drazí spíše muži trans a spíše chlapi trans, drahé osoby trans, drazí feminotrans, drazí transgenderové, drahé transgender ženy, drazí transgender muži a transgender chlapi, drazí transgender lidé, drazí maskulinní trans, drazí pánští transsexuálové a drazí dámští transsexuálové, drazí muži transsexuálové, drahé ženy transsexuálky, drahé transsexuální osoby, drazí intersexuální dámy, drazí intersexuální pánové. Pane poslanče, mohu se zeptat? Omlouvám se, ještě jsem neskončil. Pozdrav, pane prezidente. Drazí intersexuální muži, drahé intersexuální ženy, drazí intersexuální lidé, drazí intervenálové, drazí oagomé a drazí androgynové, drazí hermafrodité, drazí dvouduševní třetí pohlavní, drazí čtvrtopohlavní, drahé XY ženy, drazí chlapy, drahé ženštiny, drazí performátoři, drazí transvestité, drazí crossgenderové, drazí bezgenderové a ovšem z celého srdce drazí vzácní ostatní genderové. Drazí v celibátu, drahé božské bytosti, drahé eterické bytosti, parlamentní frakce AFD odmítá váš návrh. Děkuji. Ani jsme se nenadáli a jsme na konci dnešního monitoru. Nevím jak vám, ale mě to po té trnité pauze uteklo jako voda. Tak než se s vámi rozloučím, tak bych vám chtěl říci, že v pondělí po 9. hned jak skončí pořad nad dopisy čtenářů s interakcí, vám předložím čtení z knihy Tomáše Kašpara Očkování, hrozba nebo záchrana. Autor Tomáš Kašpar se označuje jako lovec faktů a detektiv pravdy o zdraví. Ve své první kapitole si klade otázku: potřebujeme informace? A také říká, proč tuto knihu o očkování napsal. Důvod je zřejmý. V otázkách očkování se v našem státě, stejně jako na celém světě, lidé dělí na dva tábory. Jedni očkování obhajují a prosazují, druzí ho odmítají a odsuzují. Obě strany mají své argumenty a všichni se odvolávají na vědecké studie. Pro neodborníka je těžké se v hromadě informací zorientovat. Zajímalo mne, kdo nám říká pravdu a jestli nás někdo neobelhává. Zda s námi někdo nemanipuluje. 8 roků jsem hledal, sbíral a vyhodnocoval informace a fakta týkající se očkování. Nyní se o ně s vámi podělím. Tak to byla citace z knihy. Mohu říci, že obsah této knihy je velice zajímavý, zejména proto, že klade vedle sebe argumenty pro a proti. Jen bych chtěl ještě upozornit na to, že vzhledem k tomu, že kniha vyšla nedávno, tedy je živá, uslyšíte čtení z ní v premiéře a poté v repríze. Do archivu nebude čtení z pochopitelných důvodů uloženo.
Je na místě poděkovat, což tímto způsobem veřejně činím, autorovi této knihy Tomáši Kašparovi za laskavé svolení k četbě na Svobodném rádiu. A ještě jednu informaci ze stejné oblasti. Získal jsem svolení vydavatele k přečtení knihy americké historičky Mary Louise Robertsové Válka a chtíč, sex a američtí vojáci za druhé světové války ve Francii. Považuji za důležité se s touto oblastí blíže seznámit už jen proto, že z mainstreamu každou chvíli slyšíme, jak Rudá armáda kudy táhla, tam každého znásilnila. Tak to nějak vyvažme. Čtení z této knihy bude mít stejná pravidla jako kniha předchozí, tedy premiéra a repríza, nikoli v uložení do archivu, a začátek plánuji okamžitě po skončení buď Farkasova Kdo ovládá svět, nebo Starikovova Kdo přinutil Hitlera přepadnout Stalina. Mimochodem, další, tedy už 15. část Starikovova Kdo přinutil Hitlera přepadnout Stalina, budete mít možnost si poslechnout i hned po skončení tohoto monitoru. A na závěr si zahrajeme písničku a doufejme, že i takové pohodové písničky budeme moci poslouchat i v budoucnu a že se ta budoucnost nezvrhne v to, co se připravuje. Abychom si mohli říci, že pro tento den stojí za to žít. To už je definitivně vše. Teď už se s vámi od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia definitivně pro dnešek loučí Ivan Votava a v pondělí zase naschledanou.